30. července, tomu bylo přesně 596 let, kdy se v Praze udála první pražská defenestrace. Jelikož se v současné době ve školách o této době, tedy počátcích husitských revolt, příliš neučí, a ti starší již mnohdy na tyto události zapomněli, připomínám tuto dobu ve světle faktů. Vyhazování neoblíbených konšelů z oken, jak vyplývá z historie, bylo oblíbenou formou provádění politiky v praxi, především v Praze. První defenestrace se udála, jak jsem říkal, 30. července roku 1419 a byla první v řadě. Znamenala fakticky počátek husitských válek. Druhá defenestrace se stala v roce 1483 a ta třetí potom v roce 1680. Někteří historikové považují vyhození Jana Masaryka z oken Pražského hradu za čtvrtou pražskou defenestraci a symbolické vyhazování figurín neoblíbených politiků v nedávné současnosti za pátou. Ale z historického hlediska byly pražské defenestrace pouze tři. A tak si o nich pojďme povědět trochu víc. Právě dne 30. července 1419, tedy čtyři roky od smrti mistra Jana Husa, byli protihusičtí radní zabiti svržením z oken radnice na předem připravené píky, sudlice a jiné bodné zbraně. Násilný převrat byl s největší pravděpodobností předem podrobně připraven a naplánován, neboť se již ráno do chrámu Panny Marie Sněžné dostavilo mnoho stoupenců Kalicha a především kazatele Jana Želivského ozbrojeno, a to se dříve nestávalo. Po jeho plameném kázání se dav vydal před novoměstskou radnici, prolomil uzamčená těžká vrata, zástupci Pražanů vtrhli dovnitř a požadovali na radních pod vedením purkmistra Jana Podivénského propuštění vězněných stoupenců přijímání pod obojí. Dle svědectví současníka Vavřince z Březové se měl útoku na novoměstskou radnici účastnit dokonce i sám Jan Žižka z Trocnova. Tehdy ovšem ještě nebyl hejtmanem, ale řadovým malým zemanem. Purkmistr a konšelé odmítli požadavky Pražanů a v zápětí měl být jedním z konšelů dle svědectví přítomných, jak to napsali nebo zanesli do kronik, tak jeden z konšelů měl z oken radnice vrhnout kámen na kněze nesoucího schránku s hostiemi a zranit jej. V zápěti se Pražané vrhli na všech 12 konšelů, včetně purkmistra, a vyházeli je z oken, kde na hrotech vztyčených zbraní nalezli smrt. V místnosti se nacházel ještě 13. muž, radní, neboli konšel, který se schoval v kuchyni pod stolem. Byl objeven a na místě ubit. Ve starých písemnostech se uvádí, že od tohoto okamžiku bylo naprosto jasné, že válka mezi husity a katolíky je nevyhnutelná. Husitské zápisy z této doby uvádí doslova: i padl na nepřátele Kalicha páně veliký strach. A byla to pravda. Donedávna se historici nedokázali shodnout, zda první pražská defenestrace byla předem připravena, či zda šlo o náhodnou situaci. Poslední stanoviska však hovoří o připravenosti defenestrace vzhledem k tomu,
jak bylo již řečeno, že Pražané sebou vzali zbraně i do kostela a vývoj se dal předem očekávat. Do tohoto dne bylo naprosto nepřípustné, aby do kostela vešel kdokoliv ozbrojený. Po celý červenec roku 1419 byla situace v Praze velice vyostřená a přerostla v téměř permanentní ostré protesty příznivců Kalicha, podněcovaných především Janem Želivským. Král Václav IV. Byl v té době již těžce nemocen, ale přesto se rozhodl radikálně zasáhnout. Dosadil totiž na novoměstskou radnici nové konšely, včetně purkmistra, kteří byli zásadními odpůrci učení Husova a byli horlivými katolíky. Tito konšelé se snažili zabránit stále se množícím protestům lidí, kterým bylo odpíráno přijímat pod obojí způsobou, a proto dali zatknout a uvěznit několik účastníků pražských demonstrací, především pak řečníky z řad obyčejných lidí. Několik z nich, píše se o čtyřech, nebo taky o osmi, nebo sedmi, z nich dali pro výstrahu ostatním popravit. Doufali, že tímto zásahem a ukázkou síly ozbrojených královských vojáků zastraší pražský lid a zmírní vyhrocenou a výbušnou situaci ve městě. Netušili, že zatčením a popravou několika husitů strhnou ohromnou lavinu bouří a nenávisti, která je nakonec bude stát život, a prakticky spustí husitskou revoltu a následné války, které pustošily krajinu pod několik desítek let. Hlavní protagonisté, výjima Jana Žižky, pražskou defenestraci, první pražskou defenestraci, dlouho nepřežili. Král Václav IV. Byl právě v těchto dnech stižen mozkovou mrtvicí a za necelý měsíc poté, po dalším záchvatu mozkové mrtvice, zemřel. Jan Želivský byl u zrodu husitského hnutí v Praze, ale na příkaz císaře Zikmunda, který po smrti krále Václava IV. Se oficiálně ujal vlády nad Českým královstvím, byl v roce 1422, tedy pouhé tři roky po defenestraci, zatčen, uvězněn a popraven. A stejně jako smrt Jana Husa dala vzniknout husitskému hnutí, tak i smrt Jana Želivského zradikalizovala i do té doby umírněné kališníky, kteří se poté plně zapojili do válek husitů proti celé tehdejší Evropě. Touto první pražskou defenestrací jsem chtěl připomenout, a opakuji to znova, že nedávno, tedy 30. července, od ní uplynulo přesně 596 let. O tom, co se dělo později a celou nebo celý průběh husitských válek, o tom si řekneme jindy, až to pořádně připravím. Ale teď se budeme zabývat druhou pražskou defenestrací, která se udála 24. září roku 1483 při bouřích pražského obyvatelstva za panování Vladislava Jagellonského, odpůrce kališníků a bigotního katolíka. Příznivci přijímání pod obojí se obávali o svůj vliv na dění ve městě pražském a proto provedli násilný převrat na starém i novém městě pražském a dokonce i na Malé Straně. A jak už bylo v Praze zvykem, konšelé vyházeli z oken. Tato revolta měla dlouhodobý průběh. Již v roce 1476 obec pražská
se kvůli nechodí konšelů povolovat i přijímání pod obojí, poprvé vzbouřila proti konšelům. V tehdejší kronice se o tom píše. Obec pražská se vzhlížela proti konšelům. I zjímali je, chtěvše je kázati stínati. A to proto, že sů poberních nečinili. Sami se tím dělili a užívali, nepsů byli několik let na konšelství, berně na obec vzlídali a drželi je. Znamenalo to, že se tehdejší konšelé chovali stejně jako současní politici. Ukládali daně bez přihlédnutí k výši příjmu obyvatel a tvrdě je vyžadovali s tím, že kdo nemohl uložené berně, tedy daně, platit, byl mu zabaven úředně veškerý majetek a následně prodán, přičemž zisk šel dílem do obecní kasy, ale větším dílem si jej rozebrali právě konšelé. Nepřipomíná vám to něco ze současnosti? A situace gradovala. V roce 1480 byla zatčena řada staroměstských měšťanů. Později je následovali 4 husičtí kněží, a to pro údajné a vymyšlené spiknutí proti králi. Oni se nespiklovali proti králi, ale právě proti konšelům. Byli mučeni, někteří z nich při mučení zemřeli, ale o spiknutí proti konšelům neprozradili nic. Kněží byli vězněni a mučeni na Karlštejně a i jeden z nich mučení nepřed. Bylo to proto, že vzrůstala iniciativa katolíků podporovaných samotným králem. A samozřejmě vrcholilo v onom roce 1483. Radnice zcela ovládli katolíci a odpadlíci od kališníků a chtěli nastolit řád tvrdé ruky. Odpůrce, tedy husity, chtěli dílem vyvražit, dílem vyhnat a zabavit jejich majetek. Je stále řeč o Praze. Měli dokonce seznam 80 osob, které měly být zabity nebo vyhnány bez možnosti vzít sebou byť jen trochu peněz či jiného majetku. Tato akce katolických konšelů byla naplánována na půlnoc z 24. na 25. září. Spiklenci měli osvětlit své domy, aby na ně královští vojáci omylem nezaútočili, a chtěli jedním rázem situaci vyřešit tím, že by se zbavili nejdůležitějších odpůrců husitů. Jenomže převrat chystala i druhá strana, tedy kališníci. A v podstatě konšele o den předešla. Neví se, zda to byla náhoda, či zda je někdo z katolické strany, třeba některý ze sloužících, neprozradil. Faktem zůstává, že zatímco katolíci plánovali útok o půlnoci z 24. na 25. září, již kolem 8. hodiny ranní 24. září převrat zahájili zvony týnského chrámu a povstalci zaútočili na staroměstskou radnici. Při útoku byl zraněn pouze purkmistr, který se jmenoval Jan od Klobouků, a jeden radní. Jelikož purkmistr předstíral smrt, povstalci, domnívaje se, že je mrtev, jej vyhodili z okna. Ale purkmistr i tento pád přežil. Na novoměstské radnici to bylo na rozdíl od té staroměstské horší. Konšelé byli pobiti či svrženi z oken, kde zemřeli. Jenom jednomu z konšelů se podařilo uniknout, ostatní byli zatčeni, ti, co nebyli vyhozeni z oken. Po dobytí radnic, to znamená včetně radnice na Malé Straně, se rozlícený dav vrhl na kláštery
ale i na Židy. Neboť právě oběma, teda jak kláštery, tak Židy, byli lidé nejvíce vysáváni. Dne 26. září roku 1483 povstalci obsadili Vyšehrad i Pražský hrad, aby je nemohli napadnout hradní posádky. Kolem 5. hodiny odpoledne se pak začalo popravovat. Převrat v Praze přispěl k omezení panovnické moci a zabránil obnovení předhusických poměrů a odírání lidí, především klérem a Židy. Dne 6. října 1483 uzavřeli následně tři pražské obce smlouvu o jednotě a společném postupu, která přinesla politickou nadvládu kališníků. Vývoj situace dále směřoval k náboženskému smíru a k vyhlášení rovnoprávností obou církví na Kutnohorském sněmu roku 1485. Takže to byl průběh druhé pražské defenestrace a nyní se podíváme na tu třetí. Ta se udála roku 1618 a byla demonstrativním aktem odporu českých stavů, vedených Jindřichem Matyášem Turnem proti porušování Rudolfova majestátu. Tato defenestrace zahájila české stavovské povstání. Při třetí pražské defenestrace byly z oken Pražského hradu z takzvaného zeleného pokoje vyházeni královští místodržící Vilém Slavata z Chlumu a Košumberku, Jaroslav Bořita z Martinic a královský písař Filip Fabricius. Jenomže tentokrát se událost obešla beze ztrát na životech a my se nyní dovíme, jak se to přihodilo. Od let 1609 až 1610 se táhl v Praze spor a v Českém království o dodržování císařského Rudolfova majestátu. A právě královští místodržící byli považováni za původce zákazu sněmu. Totiž na vysvětlenou. Měl se konat sněm všech stavů obou vyznáních, tedy husitů pod obojí i kališní i katolíků, a právě tito konšelé nebo místodržící, dneska by se řeklo ministři, se tomu bránili. Čestí stavové se domnívali, že právě tito královští místodržící byli autory, ale nebylo tomu tak. Skutečným autorem formulace zákazu však byl ministr a císařův důvěrník kardinál Klesl, psáno německy Kessel. Po smrti Rudolfa II. Se jeho bratr Matyáš snažil upevnit moc katolické církve, která byla oslabena právě Rudolfovým majestátem, tedy zásadou Cius regio eius religio, tedy v překladu čí země toho víra, která byla v předbělohorské době považována za nedotknutelné právo majitelů panství. Tímto císařským Rudolfovým majestátem byla totiž navždy povolena volnost výběru víry. Ti, kdož chtěli přijímat podobejí, to znamená podle husického vzoru, mohli beztrestně. Ti, kdož chtěli přijímat pod jednou, tedy podle katolického směru, mohli přijímat podle toho, jak se rozhodli. To znamená, že tam byla svoboda víry a přijímání. A právě to se mělo na onom zmiňovaném a zakázaném sněmu projednávat toto císařské ujednání, ustanovení, a mělo se prodloužit.
A právě zákaz tohoto sněmu české panstvo ohromně pobouřil, protože to považovali za zásah do svých práv zaručených císařem Rudolfem II. A jsme u podrobností. V úterý 22. května 1618 proběhlo v paláci Smiřických na Malostranském náměstí jednání předáků stavovské opozice. A právě na něm bylo dohodnuto provedení defenestrace jako o tradičním českém zvyku vypořádávání se s neoblíbenými úředníky. Zástupci českých stavů se dohodli, že defenestraci provedou ihned následujícího dne. Za vedení Jindřicha Matyáše Turna a Václava Budovce z Budova se stavovští představitelé 23. května roku 1618 odebrali na hrad do místodržitelských kanceláří. Zde zinscenovali, protože jich bylo víc, improvizované soudní přelíčení proti dvěma ze čtyř přítomných ministrů. Oba místodržící byli shledáni vinnými z porušování majestátu, byli označeni za nepřátele stavů i obecného dobrého a odbojníky království českého. Tak se tehdy označovali velezrádci. A okamžitě byli odsouzeni k smrti vyhozením z oken ve druhém patře, která byla kolem 16 až 20 metrů nad úrovní terénu. O faktu, že se nejednalo o výbuch vzteku, ale o uvážlivý a promyšlený čin, svědčí i to, že další dva členové vlády, kteří byli přítomní, konkrétně Adam ze Šternberka a Matouš Děpold z Lobkovic, byli po exekuci odvedeni v čestném průvodu do svých obydlí v Praze. Bylo totiž zjištěno, že tito ministři se proti majestátu císaře Rudolfa II. Ničím neprovinili. Dle rozsudku byl nejprve z okna vyhozen Martinic, poté Slavata, který si při pádu těžce zranil hlavu o římsu a nakonec byl z okna svržen písař Fabricius. Jenomže všichni tři pád přežili. Pavel Skála ze Zboře a Václav Budovec z Budova tvrdili, že to bylo tím, že pod okny zeleného pokoje bylo schválně nastláno listinami různými a jiným neřástvem, ale toto Slavata popíral. Tvrdil, tedy Slavata, a poslední výzkumy to prokázali, že místodržícím zachránil život prudký svah, nacházející se pod oknem, po kterém se místodržící skutáleli. Když stavové zjistili, že všichni tři vyhození jsou naživu, vypálili po nich několik kulí, avšak ani jedna z nich cíl nezasáhla. Dodnes zůstává záhadou, jakým způsobem někteří stavové propašovali zbraně do zeleného pokoje, když všichni museli dle tehdejších platných zákonů své zbraně před budovou odevzdat. Martinic, který na tom byl po pádu nejlépe, prakticky byl naprosto nezraněn, pomohl zraněnému Slavatovi dojít do Lobkovického paláce, kde je přijala paní Polixena z Lobkovic. Fabricius, písař, utekl k řece a poté zmizel. Otřesený a zraněný Slavata skončil u Polixeny. A když následující den byla Turnem Polixena požádána, aby ho vydala, odmítla, na což měla z tehdejšího stavovského práva možnost, a léčila jej.
Martinic ještě téže noci uprchl do Bavorska. Dodnes stojí na místě dopadu v zahradě na Valech kamenné památníky všech tří vděčných místodržících a písaře, že jim zde byl pánem Bohem zachován život. Třetí pražská defenestrace byla faktickým počátkem 30leté války, včetně poprav 21 českých pánů, stavů, Katem Midlářem na Staroměstském náměstí. Ale to už je na jiné vyprávění. My jsme se dneska zabývali o němi známými a přesto v dnešní době téměř neznámými skutečnostmi ohledně tří pražských defenestrací. Věřím a doufám, že pár faktů, pár vzpomínek tehdy přítomných vám připomnělo léta školní a těm mladším, kteří se to ve škole neučí, mohlo zažehnout plamínek zvědavosti a poznání při studiu těchto věcí a záležitostí, které se bytostně dotýkaly Českého království.